Všechny milujeme, když můžeme začínat nové věci, nové projekty, máme tam tu energii v tom, ale kámen úrazu je v dokončování. A to je moje dnešní perlička číslo 6 pro tebe. Mám pro tebe takovou malou výzvu. Pojď dokončit jednu malou věc, která už se ti vádí na tvojím to-do listu pěkně dlouho. Nebo můžeš dopsat e-mail, který už máš hodně dlouho rozepsaný. Nebo můžeš dokončit myšlenku, nad kterou už dlouho dumáš, jak něco uděláš a už to potřebuje jenom ten poslední ťuk. Moje výzva pro tebe dnes je jednoduchá. Pojď dokončit jeden malý úkol, který ty už před sebou dlouho valíš. A nebo můžeš i velký projekt. Ale stačí jedna malá věc. Ono totiž tady jde o to, že ty jak dokončíš tenhle ten malý úkol, tak najednou tobě se tak zvedne sebevědomí a řekneš si, tyjo, tak já můžu dělat další a další věci. Pojď, udělej to pro sebe a dokonči dneska jednu malou věc a potom koukej, co to s tebou udělá. Jaký budeš mít pocit po tom dokončení. No tak kdy je lepší den než dneska? Tak jo, to byla perlička číslo 6 a já se těším na adventní perličku číslo 7 zítra.